konec! Dělejte, jedem! Jak ho má pislápy, aby mu dopal. Ty pojď tak, jak ho má pislápy. Já to natáčím, víš? Sakra, málo vzduchu ještě. Babo má tlustý ruce, vole, mu jde blbě z toho. Nejdřív si sundej oblek na rukavice. Oděv teda, sorry. Jedu. Sedni si. Kopni mu je tam zpátky. Jo. Vy jste přezuli rovnou v boxech, jo? A dělejte hoši, ale jedu! Dělejte! Makej, přehrn si hlavně ten, vole. Tu. Jedu boty, šup, mámo. Nemusí, můžu letět na vlíkali. Ještě ne, nemá botu, ne, nebo jo? Tak to těch vole bagančatek, vole, když to mají vole, tak to větší vole běží, vole. A ještě když jsi teďka, víš? Ty vole, to už měl mít na sobě. To je mi rukavice. Helmu bude nějakou. No, Roman tam. Ale víš, že to možná, víš? Pojď, rukavice, taky dáme. To se zasekli, chlapi! Má tam automatiku, má? Má. Nemáš těch důmů jednu. Dělejte hoši, dělejte! Budete vybíhat jako druhý, když to půjde. Makejte! Hadice už někdo, hadice! Hezky, dohnali jste to o jednoho, ty vole, hoši. A jedu, makej, Stando, makej! Na jistotu! Potřebuje, na jistotu! Jedu! Staník, jasný, pojď! Kde je Roman, vole? Dělejte, dojde mi za chvilku film. Jo, to běží, ty vole. Ajsel. Jo. Nestresuj, prech. Dělej! Anděli, nespadl jsi! Uzlik, je tam uzlik. Není. Tyjo, to by nastralo jako uzlik. A Michael, už si sedej, vole, Michael. Jak to, že... Tam jsou kamínky, vole. Koukali se, na? No, tak... Ser na to navlíkneš. Zapni tu nohu. Ale bacha, lítá tady osáč, můj nezavřete dovnitř, vole. Ukáže, že se blbě bude utíkat, vole, před tou vozou. Necháč. Jedna ruka. Druhá. Třetí. Helmu! To jsou rukavice, pojď má jebať, víš?
Pojď na ty, Michael, pravá noha navrch. Ještě. Ruka. Tu má dolů zapínám, ho? Druhá, vejš. Tak. Dělejte! Ser na to nedal nikdo. Ani bojina. Rukavice, rukavice. Já jsem měl kšandu, neměl ne? Měl. Myšáky neměl. Teďka musíš hrábnout, abys ho předběhl, toho před váma. Včera pes hrávno, za zatáčkou druhou. A jedu! Ty mě to vždy proti němu vleko, o to ti chtěl vyňat rozpravu. Tak ono by to bylo v celku jedno. Jedu! Hej, Michael, pojď! Michael, dělej! Ty vole, on mu dál normálně. Stando, dělej! On si jde udělat kafe, ty vole. A tady je někdo bez vzduchu. Dělejte! Pojďte, dělejte! Teď já prdel. No, 32. Dobrý, máme vítěze. Dobrý, přijdu. Klídku, stejně nevyhrajete, dobrý.